když jsou na to dva. A nikdy nic je nerozdělí, když jsou na to dva. Do všeho se můžou dát a zpívat a všem trablům se smát. Kdo zpívá své písně solo, ať nespívá tuhle tu. Já neladím, ty neladíš, což se ztratí v duetu. Nahoře a pak zas dole, jsme jak hráči rulety. Dělíme se rovným dílem o úspěch i úlety. Když jsou na to dva, tak vychřicím se lépe čelí. Když jsou na to dva, ať nikdy nic je nerozdělí. Když jsou na to dva, do všeho se můžou dát a zpívat a všem trablům se smát. Navzájem se máme rádi, hlavně jsme však na ženský. Krásný jsme jak Alan Delon, chytrý jsme jak Komenský. Kára se má ve dvou táhnout, jen tak jede díl a dál. Boty taky žijou v páru, než je někdo rozmajdá. Když jsou na to dva, tak vychřicím se lépe čelí. Když jsou na to dva, ať nikdy nic je nerozdělí. Když jsou na to dva, do všeho se můžou dát a zpívat a všem trablům se smát. A zpívat a všem trablům se smát. Vážení televizní diváci, vítám vás u volného pokračování našeho cyklu Otazníky minulosti. Dnes se budeme zabývat rekonstrukcí dopadení Jánošíka, který údajně uklouzl na Hrachu. Skutečností ovšem zůstává, že od té doby nebyl v historii zaznamenán jediný podobný případ, kdyby někdo stejným způsobem uklouzl na Hrachu. Takže se nelze divit, že se teď pokusíme celou tuto skutečnost podrobit nové analýze, ovšem za pomocí nejmodernějších přístrojů a metod. Ano, představte si, že já jsem ona ohyzná babizna a přebírám Hrách. Hrách přijíždí, protože naše přístrojové vybavení je opravdu dokonalé. Náš výzkum je plně automatizován. Tedy jsem babizna a přebírám Hrách. Hrách, šuter, Hrách, šuter, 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 Hrách, šuter, šuter, Hrách. Přichází Jánošík. Naberu Hrách a házím Hrách Jánošíkovi pod nohy. A ještě, přátelé, a ještě, a co se stane? Co se stane? Co se stane, vidí každý sám. Jánošík tančí, Jánošík skáče, pod nohama mu křupe čerstvě napadaný Hrách, no a stabilita Jánošíkova je zcela neporušena. Skáče, tančí, joj, babičko, tak ještě. Tak to vidíte, přátelé, ještě. Tak to vidíte. Vyvstává tedy zcela nová hypotéza, zdali Jánošík neuklouzl na něčem jiném než na Hrachu. Zkuste přemýšlet, přátelé, co vlastně víme o dotyčné babě? Že byla stará a ošklivá. No a tím pádem si už snadno domyslíme, že ani s jejím smyslem pro čistotu a pořádek to nebylo nijak valné. No a představa o nějakém vyspělejším sociálním zařízení v té její chatrči
Ta se jeví jako vyleženě nepravděpodobná. Ta baba s tím určitě daleko... Pod tíhou těchto důkazů jistě musíme pochopit chudáka historika, který nechtěl potřísnit postavu hrdiny Jánošíka a pravý důvod jeho uklouznutí poněkud pozměnil. Blbájs, seš to ty? Počkej, nejsi ty nakonec? Nejsi ty nakonec? No, jsem to já. Hajzl všech hajzlů. Tak s tím, co jste tenkrát říkali. Hajzl všech hajzlů. No, vychovatel z mýho rodného pasťáku. No, blbájs, torpédo jednou šatý. Tebe jsem mlátil ze všech nejradši. Yeah. No, Ježíš, co jsi dělal celou tu dobu? Parchanté den mizernej, vypravuj, posaď se, pojď, povídej. Co jsi dělal? No, já jsem jako, sirku nemáš? Nemám, nekouřit. No, tak, víc. Co jsem dělal, já jsem hlavně. Ale to tak, to je zajímavý. To je zajímavý, a víš, jak jsem dopadl já? No, to už tak zajímavý není. Blbájs, blbájs. Když jsem tě viděl naposledy, tak to jsi byl ještě adolescent. Co to je? Pubescent. Jo, aha. No, víš, že už se ani nevzpomínám, proč jsem ti tenkrát ze vzteku nezaviněně vyrazil 3 zuby a zlámal 2 žebra? No, to já si vzpomínám, to bylo kvůli tomu, že já jsem tenkrát šikanoval mladší kamarády. No, a pak jsi někam zmizel, ani nevím kam. Na psychiatrii. A co ti bylo? Já nevím přesně, ale bylo to něco jako maniodepresivní deviace s vrozenou agresivitou, kontraindikovaná symptomatickými projevy sexuální senzibility. A jak se z toho dostal? Vyležel jsem to. No nic, blbajs, už musím jít. Chlapci čekají. Jsem rád, že jsi se dostal z toho trapného šikanování. No tak buď zdrav, blbajs. Buď zdrav, hajzle všech hajzlů. A kup si sirky. Hele, nešikanuj, nešikanuj. Ty žebra už ti srostly, jo? A nebo už nic nekupuj. Tady lupiče. Pane, je tu zloděj. No. Buďte zdrav, zloději. Co si přejete? Ale nic si nepřeju. Naopak, něco jsem vám přinesl. Podívejte se. Poznáváte je? To jsou moje hodinky. No. Byly mi kdysi ukradeny. Jsou opět vaše. A jdou. Sám jsem je nechal spravit, ale to nic není. Počkejte. To budete, hodinky moje. To budete koukat, kdyby jdou. Jenom hodinky. Co tohleto? Hi-fi? Není možná. Je to vaše, helejte se, já to nebudu zdržovat. Jsou tady v tom pytli všechny věci, které vám byly kdysi ukradený. Tady mě jenom podepište převzetí těch věcí, prosím vás, jo? Tomu nerozumím, vypravujte. Posaďte se. Ale. A sundejte si punčošku, je tady horko. Ano, děkuju. Podívejte se. To máte tak, já jsem teda původním povoláním lupič, zloděj. Víte, moje specializace, já jsem bytař, jo? Ale já jsem teďka to řemeslo pověsil na hřebík, víte? A takhle postupně vracím všem okradeným ty jejich věci. Pardon, že vás přerušuju, pane zloději. Nedáte si kavičku? Ale víte, že kavičku bych si docela dal. No ale, abych vám dopověděl ten svůj příběh. Víte, já jsem vám tak nějak najednou pochopil nesmyslnost toho svého počínání.
Proč kradu? Co vůbec vím o těch lidech, který já vykrádám? Dokázal bych vůbec ještě žít poctivě? Víte, takhle jsem o sobě začal přemýšlet. A náhle mi to všechno došlo. Víte, ve mně se najednou probudila touha stát se poctivým občanem. Víte, já jsem najednou, ani nevím, jak to přišlo, ale já jsem najednou zatoužil rozběhnout se ranním větrem a zapojit se do pracovního procesu. Ano, tam u soustruhu, u frézy, tam mě potřebují, tam na mě určitě čekají. Tam začnu nový život. Tam mě čeká jenom radost, odborářská dovolená. Ano, rozhodl jsem se. Budu se živit prací. Prosím tě, nech už toho vrzání, kdo to má pořád poslouchat. Takhle vypnou televizi i ty diváci, kteří to vydrželi do teďka. Přátelé, tady aspoň vidíte, kdo je hlavním odpůrcem okénka vážné hudby v tomhletom programu. Já jsem tady nic vážného neslyšel a hudbu už vůbec ne. Ale tak protože já se tady snažím demonstrovat, že nemáme jenom špičkové hráče na housle, ale i řadu drobných snaživců, kterým to sice hold moc nejde, ale snažej se. A ty místo, abys pomohl, tak zadupáváš talent do země. Ale já jsem pro, ať tady je vážná hudba, ale v nějakém solidním provedení. V solidním provedení. No. Tak já se snažím se tady naučit, jako pořádně hrát na housle a mám výhodu, že jsem neuvěřitelně lacinej. Já se vyplatím televizi. A ty vůbec nemáš nárok na honorář. Bez kvalifikace. No a proto tady pilně cvičím, abych si tu kvalifikaci mohl udělat a hrát tady hezky v tomhletom pořadu v druhém pracovním poměru. Jo, to má výhodu. Milovníci vážné hudby jsou přeci tolerantní, oni trošičku nějaké ty kazy odpustěj, no a televize ušetří zase na honorářích. Ale bez kvalifikace nemáš nárok, ti říkám. Ale no tak. Ačkoliv. Tak podívejte se, vy jste se rozhodl vykonat kvalifikační zkoušku v oboru. Oboru houslový virtuos, prosím. Ano. Tak pak, když prokážete patřičné schopnosti, naše komise, jejímž jsem já předsedou, je ochotná vám přiznat kvalifikační stupeň. Ano. Co jste si pro nás připravil? No, co jsem si připravil? Nic moc, pane předsedo. Tak pár chlebíčků, činzáno, bitr, litr celý. To jsme si nerozuměli. Nás zajímá, jakou skladbu jste si pro nás připravil. No, skladbu. Asi nějaký valčíček by to mohl být. Víte, ty hously jsou totiž tříčtvrteční, tak... Ne. Podívejte se, předvěďte nám to komplet, všechno v celku, ano, i s příchodem na jeviště, ať si uděláme obrázek o vašem koncertním projevu. To bude nejlepší, prosím. Celý jako. No, dobře. Hej, já vím. To musí být takhle, že? Pardon, pane předsedo. Takhle, no? To bych nepromáčal housle, že jo? To je. To už tam asi... Nebo může se to... Ne, už jedu, pane předsedo, už jedu. Už začněte, prosím vás. Ale stejně jsem si myslel, že napřed bude pohovor. Jaký pohovor? No takový ten pohovor, ne, tak abych prokázal svoje znalosti celkový, kulturní hlavně. Vy hlavně prokažte, jak umíte hrát na housle, to nás zajímá, víte? Jo. No. A já třeba umím vyjmenovat celou vládu. To jo, v obě umím. Teda vlastně všechny tři umím. Komplet s křestníma jménama, všechno já vám můžu říct. Tak už začněte. Můžu? Dobře,
Podívejte se, já bych začal asi ministerstvem kultury, tedy zvlášť českým a zvlášť slovenským, protože tato ministerstva, což je všeobecně známo, nejsou federálně centralizována. Myslel jsem, abyste začal už konečně hrát. Myslel, že se blízknu trošičku napřed. Celou kulturní revoluci v Číně, já jsem se nabifloval. Nechcete? Irácko-iránský konflikt, včetně kořenů celého konfliktu, já... No, vím, už mi to platně jak mrtvý mozivník, no. No dobře, chcete, no, já jsem chtěl to... Tak sami jste si o to řekli, tak to budete mít, no. Tak, 3, 4. Podívejte se, lhal bych, kdybych tvrdil, že to bylo bez kazu. Jsou tam takové drobné nedotaženosti, to prostě musíte dotahovat. Ale jinak v zásadě, a na tom se celá komise shodla, díky šíři vašeho záběru, co se týče teoretické přípravy, jste opravdu osilnil. Zvláště ta vaše znalost Perského zálivu, toho konfliktu tam, to opravdu bylo virtuózní. To je moje parketa, pane předsedo. Celá komise se na tom shodla, dělali jsme si i poznámky, bylo to opravdu vynikající. Gratuluji vám. Ode dneška smíte hrát na housle za peníze. Gratuluji vám. Děkuji vám. Heavy metal i reggae, hard rock to už je passé. Právě začíná móda zpěváků s krásným hlasem. Heavy metal i reggae, big beatu končí éra. To, co světem teď hejbá, je habanera. Heavy metal i reggae, hard rock to už je pase. Právě začíná móda zpěváků s krásným hlasem. Heavy metal i reggae, big beatu končí éra. To, co světem teď hejbá, je habanera. To, co světem teď hejbá, je habanera. Teda ale proč sem dávají ty buřty, to už doopravdy nevím. Dal bych si jedno pivo. Jedno pivo, jo. Jo, ale moment, my máme ještě zavříno. Já se musím zeptat vedoucího. Tady z toho snad dělají nějakou kantýnu nebo co, člověče? No to by nebylo zas tak špatný. Jako kantýnu, teď teďka je taková ta volná tvorba cen, to prej je výhodný job, to bysme mohli zkusit. Kam jdeš? Jdu na plac, mám plnou hospodu lidí. Aha. Tak jedno pivečko jste říkal, že ano, tady to je, prosím pěkně, ano, prosím pěkně. Tak, kolik budete platit? No to já nevím, co si za něj řeknete. No já to nechám na vás. Copak já vím, kolik u vás stojí pivo? To máte vidět vy, když ho prodáváte. Ale vy ho pijete, jen řekněte, kolik za něj dáte. No já nevím, no tak v hospodě, myslím 4,70, ne? No a jste ochoten dát 4,70 za pivo? Tak ne, že by to nebylo drahý. No tak víte co, tak to uděláme na 3. Nebo půjdeme ještě níž cenou? Počkej, moment. Jak to prodáváš? No, ty jsi říkal volná tvorba cen, tak ho nechám, ať tvoří, ne? Ale ne on, ty máš tvořit ty ceny, to jsi si špatně vyložil tu tvorbu cen, tu vyhlášku, prosím tě, pust mě k tomu, aby jsme dopadli. Tak tuštičku, kde mám tady, tak co jste to, pivečko, jo, pivo, říkáte, jo. No, tak to máme základní cena 4,70, teďka plus, kde to jsme, Kavčí hory, tak to jasná horská přirážka, 2 korunky, potom celkem tady máme luxusní interiér, to je 1,50 Kč, podtrženo sečteno je to 8,20 Kč, ty drobný si nechte, takže to uděláme za 9. Jo, tady jsou. Výborně. A co takhle něco v zakousnutí?
Přišli čerství špekáčky. Prosím vás, když jsou zelený. Ale zelený, prosím vás, ty vám doma za dva, za tři dní dojdou. To máte špekáčky, jsou v tomhle jako banány. A co byste chtěl za ty špekáčky? Co bysme za ně chtěli? Pravda, my nevíme, kolik stojí. No tak, co tak můžeme dostat za špekáčky? Já bych řekl, že tak 1 až 3 roky. No, tak to bych radši šel s cenou dolů, člověče. To je pravda. Tak bysme to mohli... Moment, šéfíku, moment, jo? My se... Kolik tak za 3 špekáčky můžeme chtít? 8 korun? 8 korun. 8. Vyvolávací cena je 8 korun. Tak, pánové, připravte se, pojedeme. 8 korun poprvé. 9. 9, výborně. 9 korun poprvé. 9 podruhé. 10. Ano, 10, výborně, začíná se nám to rozjíždět. Takže 10 poprvé, 10... 15. Výborně, ano, vidím, že jste znalec, rozumíte uzeninám. 15 poprvé, 15 podruhé. 50. 50, výborně, vy jste už poznal, že ty špekáčky mají i starožitnou hodnotu. Výborně, 50 poprvé, kdo si přihodí, pánové? Ano, 60, rozumím tomu gestu dobře. 60 poprvé, 60, budou asi vaše ty špekáčky. 60 podruhé. 100! 100, výborně, ano, vy jste fajnšmekr. 100 poprvé, 100 podruhé, přihodíte si, pane? Nemáte na to. 100 potřetí, výborně, špekáčky jsou vaše. Gratuluju vám. Zvítězil jste. Za 100, ano. Děkuji, výborně. Člověče, 100 korun za 3 špekáčky, není to moc? Je to moc. Ale jen ať si zvyká chlapec. Hele, Karle, udělej tady divákům zatím nějakou srandu, já si zatelefonuji. Ne, telefon mi neblokuj, já právě čekám důležitý hovor. Prosím tě, jaký hovor? Chystá se televizní adaptace Hamleta, tak čekám, jestli se ozvou. Ty chceš hrát Hamleta? Každý chce hrát Hamleta. Celé generace herců snili o Hamletovi. A jen málo kdo ho hrál. No a jen málo kdo ho hrál dobře, pozor. No, proto bych nerad propást tu šanci jenom kvůli tomu, že ty mi zablokuješ telefon. Ale to bude chvilka, já zavolám na informace, potřebuji vědět, co dávají v kinech, já už jsem dlouho na ničem nebyl. No tak to máš říct hned. Kina, to nemusíš nikam telefonovat, tady mám noviny, tady jsou programy kin a to ti klidně můžu přečíst. No, kde to je? Tady. Co dávají? Báječná Angelika. To jsem viděl. Neskrotná Angelika. Viděl. Angelika a Sultán. Viděl. Angelika a Tyrl. To neznám, na to půjdu. Jenže tohle oni zrovna nedávají. Ale vůbec bych se nedivil, kdyby na to jednou došlo. Hele, nech bejt Angeliku, uděláme to takhle. Já ti zahraju úryvek z Hamleta, ty budeš mít hodnotnější umělecký zážitek a nemusíš chodit na žádný Angeliky. Podívej se, já ti to převedu asi to svoje herecký pojetí. Sleduj, jo? No... Není tady někde nějaká lebka? Na co lebka? No, protože bez lebky není Hamlet. To já musím držet v ruce lebku a ptát se jí na určitý věci, protože lebka ví. Lebka ví, lebka ví. Tady je to lebka ví. A není to lebka, je to flaška. Flaška šampusu. No, dobře, ale přeci nemůžu hrát Hamleta s flaškou místo lebky. A ty můžeš. Ty můžeš, seš moderní herec. Víš, jako bouráš staré, zaběhnuté konvence. Všichni se ptali lebky, ty se budeš ptát flašky. Jo, myslíš, no. Jo? No tak já to zkusím, no. No dobře, ale na co já se mám tý flašky tak jako ptát? No jo, jestli jí máš otevřít, nebo jestli nemáš otevřít, tak jako váhat, víš, váhavej by takový. Jo, to půjde, no. Jo, rozumím, jo. Tak jako pít či nepít, no, no, no. Víš, tak jako po hamletovsku já se tý flašky... Já, zeptám. Přesně tak. Ale Čeče, víš, co mě napadlo? No? Ty bys jí možná měl odevřít. Jo. Protože ona ti toho takhle moc neřekne. Ona je taková uzavřená. No ona je taková odevřít, uzavřená. No, odevřít. No počkej, ale já nevím, jako ono otevřít lahev šampaňského v televizi, na to musí být povolení asi s 5 podpisama, to není jenom takové. Ale hele, klid, když to uděláme v záběru, hele, tady máš skleničku. No? Když to uděláme v záběru, tak no? To krásně projde. Jo, to se smí ano, v záběru. Ano, aby to všichni vidíte, všichni vidíte. Ano, pozor. Hele, bouchneme jí. Bouchneme jí? No, bouchneme jí, no. Počkej, no. Pomoc mi. Já nevím, aby jsme nenarazili, ne, jako... Nenarazíme, ale... No. Já, to je... Počkej, to je ono.
Páne, tak. Pozor, nepolej se. I kdybych se polil, tak se nic nestane. To šampaňské je totiž suché. Sranda docela. No tak to byl takovej vtípek na nástěnku. No tak teď už se pust do toho Hamleta. Počkej. Tak, a to je dobrý. Já víš, co mě napadlo, jestli, ještě než to rozjedu toho Hamleta, jestli já bych to neměl vypít napřed. Všechno? Sám? Teď budeš jako Dán? A to já potřebuju být jako Dán. Víš, teď Hamlet byl přeci Dán, ne? Já to vypiju a já vůbec nebudu muset chodit do maskerny. Budu jak Dán. Ale počkej, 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 ty máš tu flašku místo lepky a chtěl ses jí na něco ptát, tak se jí ptej. Dobře, takže... Krucifix, ale já furt nevím, na co se jí mám ptát. No na co, na co? Na co se tak lidi ptají, ne? Na zdraví a tak? Jo, to je pravda. A víš, že to je dobrý nápad? No, jistě. Hele, víš co? Na zdraví. Tak, na zdraví. Na zdraví, na zdraví. Když už má být mozek v lihu jednou, tak ať se v něm máchá už teď. Tak. No tak to se mi snad jenom zdá. To se mi jenom zdá, ty si opravdu dovolíš tady pít alkohol na pracovišti, v pracovní době, v televizi, kde tě každý vidí. Ty tady veřejně propaguješ alkoholismus. To jde o to, jak si to kdo vyloží. Já taky můžu krásně veřejně propagovat abstinentismus. Víš? Jako je protikuřácká kampaň, šance pro 3 miliony, tak já teď tady rozjíždím protialkoholickou kampaň. Šance pro 10 milionů. No dobře, tak to by možná šlo, ale to bys musel nějak dát najevo, jako že ti to nechutná. Není problém. Fuj, to je to hnusný. No tak dobře, ale to je málo, to nestačí takhle hnusný. Tak jako když si vem, o co, kvůli tomu přeci lidi nepřestanou ještě pít, že tobě to nechutná. A tak to mám říct naopak, že mi to chutná. Ale ne, hele, vem si třeba, tak třeba ta protikuřácká kampaň, jo? Vem si, o co se opírá ona, no tak se opří o něco podobného. Žízeň, o to bych se mohl opřít. Ne, hele, já jsem jednou viděl v televizi, to by možná šlo, takový rozhovor s vyléčeným kuřákem. Jo. Tak co kdybychom tady udělali takový rozhovor jaksi s vyléčeným alkoholikem, to by mohlo na diváky zapůsobit. A víš, co na diváky ještě víc zapůsobí? Když my uděláme rozhovor s nevyléčeným alkoholikem. No tak sleduj. Můžeme zkusit. Myslíš? Tak si vemu reportérský. Tak. Budu to tak. Tak, kamera připravená. Klapka, připravit se. Vážení přátelé, s reportážním mikrofonem a také kamerou jsme se zajeli podívat do zdejší protialkoholické léčebny. A v krátkém rozhovoru bych vám chtěl představit jednoho beznadějně nevyléčitelného notorika. Pane notorik, kdybyste prozradil televizním divákům, proč vlastně pijete? Abych zapomněl. Ano, na co vlastně chcete zapomenout? Že piju. A daří se vám to vůbec? Pít? Ne, myslel jsem zapomenout. Už jsem zapomněl. Otřesný obrázek, co říkáte? A přitom ani tomu nebudete věřit, ale jedná se o vynikajícího umělce, básníka, který ještě donedávna psal básně. Za všechna jeho díla bych jmenoval třeba básnickou sbírku, kterou věnoval Živelným pohromám. Ta sbírka se jmenuje Fernetová smršť. Abychom ale měli ucelený obrázek o zhoubě zvané alkohol, je třeba slyšet ještě, tak říkajíc, hlas z druhé strany. A proto s mikrofonem jdu k přednostovi zdejší protialkoholické léčebny, doktor Jaroslav Antabus. Má dlouholeté zkušenosti. Jak dlouho vůbec? Už 10 let. Ano, už 10 let tady pracujete. Už 10 let nepiju. Pracuji zde díl. Aha, takže vy jste se tady napřed a teď tady. Vlastně by se dalo říct kozel zahradníkem, že? Moment, podívám se. Tak ne. Kozel se zahradníkem už byli propuštěni. Prozraďte nám tedy, jaké, Antabus, konkrétní kroky podnikáte proti alkoholikům? Proti alkoholikům žádné. Alkoholici u nás dostávají zelenou. Myslíte zelenou jako volnost? Myslím zelenou peppermintový likér.
snadno dostupný v hostincích nižších cenových kategorií. To je taková celkem neškodná věcička, kterou my našim pacientům dáváme hned po ránu na rozpínkání. Chcete říct, že vy jim teda pití vůbec nezakazujete? Kdybychom jim ho zakazovali, oni by pili stejně na truc, víte? Takže oni vlastně u vás pijí naprosto legálně? Ano, ano. A pomalu je to přestává bavit. To je geniální myšlenka. Tou legalizací, jak vlastně oni o pití ztratí zájem. Kdybyste ještě se zmínil o vaší proslavené kolektivní psychoterapii? Ano, tak tady v tomto bodě máme velice slušné výsledky. My totiž adaptujeme divadelní dramata, která s pacienty nacvičujeme, oni je hrají a tím jim pomáháme v léčení. Ano, prozraďte některé tituly konkrétní. Ano, tak jen tak namátkou. Velký úspěch u chlapců v Pacoušku měla adaptace Dostojevského románu. U nás se hrál pod názvem Zločin a chlast. Nebo další adaptace, název Hoře od rumu. No a když už všechno vypijeme a v celé protialkoholní léčebně není ani kapka chlastu, uvádíme Gorkého hru na dně. Existuje taková pověra, že se z některých herců stávají alkoholici? Ano, tak my naopak z alkoholiků u nás děláme herce. V restauraci na růžku, tam je denně živo. Plácáme Marušku, když nám nosí pivo. Je tu novej pikolík, ten má z vojny odklad. Ani nevím o kolik, už nás všechny okrad. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum. Restauraci na růžku, tam poríkem zraje. Nejmín kilo tvá růžku, kdo je sní, je frajer. Zavírací hodinu, tu všichni ctíme. Máme každej rodinu, tam se navracíme. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum, tarata. Carara, carara, bum. Restauraci na růžku je i televize. Známe Jirku Bartošku, to je správný řízek. Restaurační kultura všem nám kynou bříška. Dvě piva jsou za bůra, a to včetně líška. Carararara, carara, carara, bum, tarata. Prosím vás, pánové, a ten klavír sem dáváte proč jako? Jako ptám se, chlapi, sakra, přeci si můžeme. A nech je. Oni stejně nemůžou mluvit, když je reorganizace. Zodpovědní činitelé v televizi vědí, že umím zahrát na klavír, tak ho sem prostě poslali, no to je normální. No dobře, ale činitele, ale já neumím hrát na klavír. No tak se s tebou, hochu, asi už nepočítá, no. No počkej, a to ty bys tak nechal? Ty bys mě klidně nechal všc jako, tak snad ti tady můžu být v tvým novým klavírním odboru nějak užitečnej, ne? Tak mě můžeš zaměstnat, tak bych ti tady třeba mohl... Nemyslí si, ani klavírista už dneska sám na všecko nestačí. Budeš
potřebovat lidi. Co kdybych ti tady dělal třeba jako obrace čenot? A ty to umíš? Ne. No ale můžu se to snad naučit, tak co je k tomu zapotřebí, abych byl v obrace čnot? No musíš včas obrátit. Ono to já klidně obrátím, hlavně když se tu udržím. No ne jenom jednou, musíš obracit častěji, víš, jako. Ty čekáš nějaký překotný vývoj. A ne, já mluvím o notách. Mluvím o notách. Podle toho, jak klavírista hraje, tak ty musíš obracet, no. Aha. No tak si to zkusíme, no. No tak zkusíme, jestli to budu umět. Počkej. A jak já poznám to správné místo, kde já mám ty noty obrátit? Čteš noty se mnou, jo. Jenže nehraješ, takže máš volný v obě ruce, no tak můžeš obracet, ne? Jo. No tak dobře, tak no. Jedem. Teď to prošvih. A co? Teď jsi měl obrátit. Aha. Umíš ty noty vůbec? Neumím. Aha, no tak to nemůžeš dělat v obraceče. No tak snad stačí, že umíš ty, ne? Já jsem tady, na mě nezáleží, jako, já jsem tady jenom manuální síla na obracení not, jako, snad jako obraceč nemusím mít hned akademii, ne? Tak když budeš potřebovat obrátit noty, huba ti neupadne, tak mě o to požádáš, já ti ty noty obrátím. Dobře, tak to zkusíme. No. Bys tak laskav a otočil mě noty, ať můžu pokračovat v té skladbě? Jo, rád ti. No, prosím. Posloužím. Děkuji. Tady nahoře, děkuji. Jo? Můžu požádat znova? Ne. Ty poslední dva takty se mi moc nelíbily. Jen si to přelouskni ještě jednou, to není úplně v pořádku. Tak to už přestává všechno. Ty seš tady pomocná síla na obracení not. Ty nemáš co kafra do toho, jak já hraju. Tak ona ti kritika z dola moc nevoní, jo? Jako názor pomocného dělníka na obracení not ty chceš ignorovat? Pomocný síly v obyčejný, jenomže já nedokážu jaksi mechanicky obracet noty bez vlastního názoru na finální výrobek. Jo? Já to prostě nedokážu. Tak to vím, že jsem tady jako taková výstupní kontrola, která sleduje, jak ty noty, jak ono se to... Já to nedokážu pustit noty ven, které nejsou úplně stoprocentní. To se prostě na mě nezlob, ale takový šlendriánství já nestrpím. Tak to je nádherný. Tak já jsem tě tady před chvílí z lítosti zaměstnal, jo? A ty mi tady teď do toho kafráš, ty to vůbec neumíš noty a vůbec tomu nerozumíš. Jo. Kafrám do toho, i když nic neumím. Život mě naučil, kamaráde. Takový holt je kolodějin. Počkej, nejbej se, já ti to můžu pořádně zavázat. Prosím ale no, tě, tak jako to musí, jak vycpané nějaké. Ale kostým je to, tak musíte být dopnutý, ne, aby to vypadalo. No. No dobrý, už můžeš hrát. Dobře. No. No, ale co mám rád? No co máš rád, tak co tady asi vidíš? Co nám sem postavili za dekorace? Operační sál, no tak hraj chirurga. A teď já o té práci vůbec nic nevím. Chirurga, to je nereálné, aby dělal chirurga někdo, kdo o tom vůbec nic neví. Proč by to mělo být nereálný? No, tak seš třeba chirurg, který jsem byl přeřazený z disciplinárních důvodů. Jako za trest. A co jsem jako proved? No, co si proved? Tak byl si třeba kvalifikovaný číšník, jo? Dělal si někde v hospodě, ovšem okrádal si lidi víc, než je povolená norma, šup, spadla klec a šoupli tě ke skalpelu. Jo, jako se dřív šoupalo k lopatě. Tak se teďka může šoupat ke skalpelu. Ne, vždycky se přeci lidi posílají za trest tam, kde je hodně práce a málo peněz. Ne? Jasná role. Tak hele, a já jsem jako pacient, kterýho ty budeš operovat, jo? Si lehni, no. Tak. Ano. Tak, pane doktore, a řízněte mě. Skalpel, prosím. A jsi sám na place, ne? No, to teď už vidím taky. Pomož, prosím tě, skalpel, prosím. Jo, teda, pane doktore, to slepý střevo, to je prvý. To mě bere už zase, to mě bere. Vážený pane, nejdřív musím najít skalpel, víte co pak, já vím, kde tady v tom podniku mají příbory. No, že tady. Teda, pane doktore, to slepý střevo už ani snad není slepý. Se začíná rozkoukávat nějak. Šupak, helejte jeden v tom pupku, to bolí teda. Helejte se tak za prvé, mám jenom dvě ruce a za druhý nejste tady sám, víte. Jak to, vy tady máte ještě nějaký pacienty? Jo. Jo, v tuhle hodinu už jenom studený. Počkejte, pane doktore. Co pak byste rád? A
Jakou metodu vůbec zvolíte? No tak, jestli to necháte na mě, tak vám vřele doporučuji metodu šmik, šmik. To je čínská specialita, víte? A nebude to trvat dlouho? Ano, tak to víte, jako každá jiná minutka, no. Aha. No jo. Počkejte, a pane doktore, dáte mě vůbec narkózu? Jakou byste si přál? No, jakou točíte? Přivezli popovice. Popovice? Ne, to nechci. Po popovicích já mývám průjmy. Hlejte se, a já mám takový nápad. A co kdybyste to bez narkózy, víte, jenom že byste provedl takové lokální umrtvení? Lokál netřeba umrtvovat, v tomhle tom lokále je mrtvo furt. Jo. No jo. Pane doktore, hlejte se, ale víte, že trošičku z toho začíná mít strach z té operace. Hlejte se, co kdybychom to udělali jinak, co kdybyste to jenom tak jako, to se nemusí operovat přeci, co kdybyste to jenom rozehnal? Já rozhánět nic nebudu, v chirurgii hrubou sílu v zásadě nepoužíváme. Ale víte, jak jsem to myslel, jenom ale takový přiměřený zákrok, adekvátní. Ale přiměřený, podívejte se, lehněte si, uvidíte, že s našima službama nakonec budete na výsost spokojen. Jo. Na výsost spokojené, jo. No, nevím, ale teď to... mě vlastně napadlo, já si vás předtím zkasíruju, víte. Mně už se to několikrát stalo, že mě utekli zákazníci bez placení, dej jim pánbu lehký nebe. No, až na věky, amen. No. Já vám je tam potom vyinkasuju, budu, jestli mě budete... Pane doktore, jste si vědom, že za tuto operaci nesete přímou politickou zodpovědnost? Nebojte se, jistě to bude všechno v pořádku. Počkejte, jak to, že kasírujete vůbec pacienty takhle na stole? Hodí se to? Hejte se, pracujeme v ekonomickém pronájmu, jo? Musíme si na sebe vydělat. Jo. Jednou jasný, vážený pane. Musíme, to bez pardonu. Musíme. Jo, jak to jo. Musíme? A vy tam s váma ještě někdo jede? Nebo... Jo, švagr, tomu já dohazuju kunčovty právě. Švagr? A kde pracuje švagr? Na patologii. No ale keci, tak to jsme měli jednu narkózičku jako aperitivek, potom jsme měli jeden slepáček, ano, slepáček. Výborně. Potom jsme měli transfuzičku, to byly 3 litry červené. 3 litránky, to byly červené. Ano, to byl Bicaver, ano, Bicaver. Doktore, prosím vás. Doktore, už to na mě zase přišlo. Vy mě musíte něco dát. Aspoň jednu dávku, prosím vás. Doktore, nebo mám tady opravdu... Já vám tady chcípnu, jestli mi to... Ale teda takovej toxikoman, to je herecká příležitost. To teď se teprve můžu blejsknout. Tak víš co, já se jdu tamhle zmítat na postel a ty mě z toho schválně dostaň, jo? Tak co já ti dám, člověče? Co já ti dám? Lékárnička tady je, ale jsou v ní jenom knihy. Počkej, knihy jako droga? A to zase není tak špatný nápad, ale... Jo, že by si hrál feťáka totálně závislýho na literatuře. A to by mohlo mládež zaujmout. Doktore! Krize! Už mě to za sebe. Doktore, okamžitě, prosím vás, do mě něco nacpěte! No tak můžu do tebe nacpat filozofskou historii. Já ne! Prosím vás, Jiráska, ne? Jirásek mě už nezavírá. No ale zase není tak návykovej, no. A nevím to. Nebo tohle to by mohlo pomoct. Mariánka. Mariánka? Ale jo, doktore, aspoň šluka mi dejte. Mariánka, matka pluku. Mariánka je... Matka nějakýho pluku? Počkej, co to tam máš? To je nějaká světovaná armáda, nebo co? Určitě americká, ne? Ne, to je Mariánka, matka pluku, hra od Josefa Kajetána Tyla. Jo, Tyl ne! Tyla ne, ten mě nezná, ten je slabý. Doktore, prosím vás, co pak Tyla? Doktore, neměl byste tam aspoň nějakýho šrámka? Jednoho šrámka? Doktore, dejte mě čichnout ke stříbrnému větru. Prosím vás. To je těžký. Tak větry tady nemám vůbec žádný, jo. Doktore, mě ta závislost na literatuře úplně zabije. Na co jsem si to dal? Že já jsem nezůstal aspoň u toho starého dobrýho chlastu. Doktore, prosím vás, jestli já si něco nepřečtu, já okamžitě chcípnu. Seš těžký případ, milý feťáku. Velice těžký případ.
Pětkrát ses nám vloupal do knihkupectví. Dvakrát jsme tě ve svěrací kazajce přivedli z univerzitní knihovny. Když já jsem tam měl rozečtený tlustý a silný lexikon. No jo, no protože seš těžký lexikoman, no. Doktore, ale mě už nic jiného nezabírá. Hele, něco pro tebe můžu udělat. Tohle to ti pomůže. Dostaneš utišující báseň od Jana Nerudy. No a když to nezabere, tak ti dám vejprast s řemenem. No a basta. Milí tatínkové, na výprast s řemenem se poslední dobou dost zapomíná. A přitom by to na ty pacholky platilo asi nejvíc. Protože, jak říká sám klasik, bude-li každý z nás s řemenem, je celý národ z kádru. Poorám, pluch je starý krám, nebudu se jako vůdřít. Kdo nechce mít hlad, musí poorát, tohle to je bez debaty. Práci nemám rád, zkus to produmat, já už dumal teď třeba ty. Bratranče, vrcerko, kluk chulínej, že nás to nenapadlo. Bratranče, vrcerko, neusínej, pojď se strojit ruchadlo. Ruchadlo je fajn, co takhle kombajn, ten by práci ušetřil víc. Mysli maličko, české políčko, tam tvůj kombajn nesvede nic. Je tu polelán, není poorán, za to máme novou tezi. Život bude raj, za nás pooraj, patenty a vynálezy. Bratranče, veverko, kluk hulínej, že nás to nenapadlo. Bratranče, veverko, neusínej, pojď se strojit truchadlo. Že bude raj, za nás pooraj, patenty a vynálezy. Život bude raj, za nás pooraj, patenty a vynálezy. Život bude raj, za nás pooraj, patenty a vynálezy. Život bude raj, za nás pooraj, patenty a vynálezy. Vážení televizní diváci, vítám vás u první lekce našeho zbrusu nového televizního jazykového kurzu českého jazyka. Dobrý den, vážení přátelé. Dnes si probereme několik zdvořilostních frází. Jak se vám vede? Jak se vám vede? Děkuji, vede se mi dobře. Děkuji, vede se mi dobře. Jak se vám vede? Jak se vám vede? Děkuji, vede se mi dobře. Děkuji, vede se mi dobře. Jak se vám daří? Jak se vám daří? Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Jak se vám daří? Jak se vám daří? Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Jak se vám daří?
jak se vám daří. Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Děkuji, zatím jsem nic nechytil. Nevěžte hlavu, mohu vám nějak pomoci? Nevěžte hlavu, mohu vám nějak pomoci? Děkuji, jste velice laskav. Děkuji, jste velice laskav. Nevěžte hlavu, mohu vám nějak pomoci? Nevěžte hlavu, mohu vám nějak pomoci? Děkuji, jste velice laskav. Děkuji, jste velice laskav. Jak se dostanu na hlavní nádraží? Jak se dostanu na hlavní nádraží? Nevím. Nevím. Jak se dostanu na hlavní nádraží? Jak se dostanu na hlavní nádraží? Nevím. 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 Jak se dostanu na hlavní nádraží? Nevím. Nevím. Dostanu se na hlavní nádraží autobusem ze Zahradního města ke stanici Želivského, odtud trasou A pražského metra do stanice Muzeum, kde přestoupím na trasu C a pojedu jednu stanici? Nevím. Nevím. V 11 hodin mi jede poslední vlak. Myslíte, že ho chytím? Děkuji. Zatím jsem nic nechytil. Děkuji. Zatím jsem nic nechytil. Ujel mi vlak. Nevíte, prosím, kde je tady nejbližší hotel? Jak se vám vede? Jak se vám vede? Vede se mi dobře, ale ujel mi vlak. Nevěžte hlavu, mohu vám nějak pomoci. Nevěžte hlavu, mohu vám nějak pomoci. Když mi řeknete, kde je tady nejbližší hotel. Děkuji, daří se mi dobře. Děkuji, daří se mi dobře. Naschledanou příště. Naschledanou příště. O ženy, ženy, to jste nás nachytali, jste půvabné. Na Itali jste neskromné, my však vám neřekneme. O ženy, ženy, co jste na Itali, a lákají vás naše kapitály. Cit váš nás chyt, a tak nás můžete mít. O ženy, ženy, tam, tam, tam je to prýma, zpěv muzika, tam, tam, tam umilá. Tam, tam svědčí mi klíma, zpěv muzika, tam, tam, tam chci být vzára. Já zas řeknu ti z fleku, toužím bydlet na proseku. O ženy, ženy, tam, tam, tam je to prýma, zpěv muzika. A tak mu chátrá tělo. Ital nezná ten zázrak. Vepřo, knedlo, zélo. Já hlady ze sláblí se sotva vleču, dokola makaróny, víno, kapelu.
kečup, anebo špagety a špagety a v létě v zimě od ledna až do Silvestra. Pomalu nedokážu stát už z příma, jsem hladový a pohublý kluk z Říma. A jenom chřadnu v lednu rodinu jsme pochovali, zbyl jsem jenom já a sestra. Na vlastní žádost byl jsem právě přijat do funkce ředitele firmy Fiat. Madonna mia, končím s životem já. Pivo, vepřo, knedlo, zelo, Itálie známe zázrak, a tak mu chápá tělo, Itálie známe zázrak, a vepřo, knedlo, zelo. Mě tréma, jsem toho ještě plná, i ty Sanrema zasáhla česká vlna. Všichni tím stůněm, všichni jsme počeštělí, z toho tutůněm jsme české hity pěli. My v českém rytmu italské píšem šlágry, není v nich láska, jen krompáče a bagry. Není v nich víno, není v nich horké slunce. Kdo si je zpívá, toho hned polej ruce. Hej hola, zpívej si sám, zpívej si, přidej se k nám. Hej hola, zpívej a hrej, ty české hity jsou nej. Zpívej a nezastav pan, a každou dobu si tleskni, teď nemůžeš tesknit, co Čech to muzikant. Hej hola, zpívej si sám, zpívej si, přidej se k nám. Hej hola, zpívej a hrej, ty české hity jsou nej. Zpívej a nezastav pan, a každou dobu si tleskni, teď nemůžeš tesknit, co Čech to muzikant. Hej hola, zpívej si sám, zpívej si, přidej se k nám. Hej hola, zpívej a hrej, ty české hity jsou nej. Zpívej a nezastav pan, a každou dobu si tleskni, teď nemůžeš.